Dobrý den, dámy a pánové. Jsem se díval na zhlédnutí, co má nejvíc zhlédnutí. Jo, tamhle se taky připojím. A jo, je to tak. Je to Plants vs Zombies, že beru první kytky, co mě napadnou. Jo, já mám málo procent. Já mám 1%. Ne. Je to Plants vs Zombies. A kdybych to říkal za vás, teď si ještě otevřeme můj album, ale zatím si jdu nabít tablet. Tak teďka počkejte chvilku. Dobrý. Chceme nabít tablet. Tak jsem se asi říkal, proč mám natočit. Ale je to větší problém. Úplně tvrdě to být nejsem nikdy spokojený. Někdy si prostě nasedu tak, že by jsem to rozmlátil na kusy. A někdy si našlu tak prostředně. Nikdy nejsem spokojený. Ty vole. Ne, můj stůl, ne, kamo. Kdybyste nevěděli, opravdu stůl. Last Neymar Stepevana. Mě to ještě musí loadatnout. Tak zatím má... Promiňte, že jsem to omylem stopl. Já jsem chtěl říct, že ahoj, zatím budu čekat, než se mi to konečně načte. Řeknu vám jednu zprávu. Já jsem zjistila něco vtipného na internetu. Když máte 1% na tabletu, nemůžete hrát vůbec žádnou hru. Tak aspoň bych udělal reakci na Plants vs Zombies. Kdybyste věděli. No tak, ale... Aspoň reakci, když jste to vy. Tohle video mimochodem bude trvat hrozně dlouho. Tohle mě hrozně dlouho trvalo na natočení. Já jsem ještě musel k babičce na oběd, takže jako... Jo. Hej. Já si... Jo, když se... tohle musím odstranit. Tohle získáš Gargantua úplně zdarma. No, nic. Tak já se jdu podívat na Plants vs Zombies. Smurfek Get Song. Pro další video můžu natočit to, že můžu udělat reakce na Minecraft songy a na všechny jiné, i na Smurf songy a tak, ale to je jenom kvůli tomu, kolik tady bude zhlédnutí a kolik tady bude lajků a tak. Že jo, jestli se mi vůbec vedne něco. Ale jo. Já jdu Plants vs Zombies. Plants. Je Zombie 2. To je 40-minutový, to ne. Tady 43-minutový. To taky ne, tohle taky ne. Pustíme si od Gargantua Zombie tohle video.
Já si to musím zasílit. Vlastně. To je to, že ultinou musí zabít ty zombíky, které na ně půjdou. Ale můžou tam být i jiné překážky samozřejmě. Já jsem se říkal, co by asi tak lidi zajímalo. Nic jiného než Plants vs. Zombie. Že jo? To nikoho asi nepřekvapilo. Teda aspoň mě to úplně nezaujalo. Plants vs. Zombie je Plants vs. Zombie. A s tím jsem se už usmířil. Ne, jo. Ne, tamhle vzadu byly. Ne, zabijte ještě. Tak tohle udělali dobře. What the fuck? Jo, ale jde to náhodou. U nějakých kytek se fakt nemusím divit, že to vyhrajou, ale u téhle se to docela divím. No a u Lightning Leadu se fakt jako nedivím, že to vyhrajou. A nebo ne? Jo, to vyhrajou, dobrý. A mám to prohráli, jako. Ojoj. Tak to mně bylo jasný, že tohle vyhraje. To mně bylo úplně jasný, ale víte, co mě není jasný? Že vyhraje něco fakt slabýho. Ono gargantuáři vyhrajou, že jo, protože gargantuáři jsou gargantuáři. Tak. O, ne. Piau. Velká jahůdka. Hezký, bo. To jsem čekal, že nevyhraje. What the fuck? Fuj, prase. A teďka tady máme Mortara, myslím, že se tak jmenuje. Apple Mortar možná. To teďka úplně jo, to je tahle kytka. To by to normálně. Ho ještě dozabíjeli, tak co to je jako? Nic dobrýho. Zbavím. Sorry. Oh, wow, tak tady to hodně pozabíjeli. Ale ty poslední prostě nepozabíjej. Ale tak tohle by mohla být dobrá výhra, kdyby to vyhráli. Ale vyhráli to, takže to je fakt dobrý. Jo, tak u tohohle se fakt nedivím, že vyhraje. Tohle jsem se taky neměl divit. Ale jestli tohle vyhraje, tak si budu divit reálně. Co? Jak se sakra vyhrálo? Jo, tohle jsem se neměla divit zase. Co, jak to? Jo, takhle. Jako u těch se nedivím, že to jako vyhrajou, protože fakt jsou sem.
Počkej, ty vzadu. Ale bylo to málem. Aha. Já mám jenom jednu pay to win kitku, ale to jsem si koupil za 100 gemů zase, takže to není moc pay to win. Ty zvuky. Počkej, nějaká tady ta? To vůbec neznám, že existuje. Ale už nic. Ne? Failnul. Takže další půlka. A spíš ne, úplně půlka. No tak tady to je jasná prohra. Nice. A kdybyste se divili, že to přeruším, tak to je jen kvůli tomu, že mi můžou volat ty kamarádi. Že sakra nepůjdu do Fortniteu, ale z toho video bude někdy příště. Většina z vás, co se dívala na Plants vs Zombie, tak víte, že jsem spíš ty, kteří sledovali tu sérii, kdy jsem si koupil ve Fortniteu Battle Pass. A reklama. Děkuju, tak zatím až dojde se ozvu. Dobrý, normálně to bylo trilion let. Počkej, kolika jsme ve 6 minutách. Takže ještě trošku. Zítra klidně můžu udělat ještě. Mohli bychom, jo. Myslím, že já mám vyplé komentáře, ale radši se neptejte, proč mám vyplé komentáře. Radši mě nehejtěte, protože ještě prostě já se bojím, že mě někdo bude hejtit, takže jako. A nechci ho vidět v komentářích. Pokud mě někdo hejtí, tak proto jsem si vypl komentáře, kdybyste mě náhodou chtěli hejtit na tohle. Takže dobrý. A škoda hoši. Velká jahoda. Vyhrálo. Nice. Ojojojojojoj, co tady máme? Bum, bum, bum. Počkej, jo, už natáčím 13 minut, nice. Teprve ve 7 minutách, takže jsem čekal. Škoda, hoši. Škoda. Někdy příště se zase vydaří. No tak to jeden žije. Ne, 2 žili ještě. To si děláte srandu. Ne, to taky prohrálo. To si děláte srandu. No tak Gargantuar je Gargantuar, že jo? U toho se nemám divit, že vyhraje. To jsou takové Promiňte. Pozor. Fuj, kam mě tady to svěží. Já tak tohle byla velká. Tohle na Apple Mortara jsem mohla čekat, že to prohrál jen kvůli. Oj, tak teďka to začíná být teprve peklo. Oj, tak tohle bude prohra. Nevýhra. Ne, prohra tamhle ještě. Musím si myslet, že to je výhra, ale tohle určitě nebude výhra. Co? Že mě dozabíjeli. Velká jahutka. Musí taky teda vyhrát. Jak to, že to nevyhrála jahoda? Co? To jsem nečekal, že to je tak silné. A tohle taky ani to ani nepoužívám v Plants vs Zombie, ale.
Ale je to taky docela silný, to jsem nečekal. Ne, hlavně neumřete. Chudáci. Oj, jde tady meloun. Stroje jsou vypnuté, kámo. A pak bude rozhodovat. A pak bude poslední, jako to nejtěžší třeba. Jako aby jsem se nedivil. Jo, to je klidně napsaný, kdo to tady vyrobil, že jo. Ale my jdeme na video. Tak kámo, ale ty gargantuáři jsou hrozně cheat, kámo. Ty gargantuáři vůbec jako mají prostě náskok. Ne, počkej. Oni to failnuli. Hej, WTF. To jsem já absolutně... Proč tam je křížek? Proč tam je třeba tohle? WTF. Ale vyhra... Neříkej. Nefailnuli to. Takže jsem čekal, že bumeranci jsou tak silný. Co? To musí vyhrát. Vypnuli jsme jim stroje? Že by? Ne, prohráli. Nice, že by to vyhrálo? Neříkej, že to vyhrál. Tak to jsem říkal, že normální melouny, i když jsou to normální, že jsou tak silný. No neříkej, že tohle i vyhraje. Já jsem myslel, že to je celou dobu úplně špatný. Já jsem to možná podcenil. Neprohráli, aha. Takže kdo vyhrál? Meloun. A teďka si jdeme zahrát Plants vs Zombie hry na Robloxu. Nice. Jako, tady to je můj setup, jo. Krásně. Krásná klávesnice. Fialová je hlavně. No tak takovej, no, jen tak monitor. Tak ještě tady mám druhý monitor. Mám tady sluchátka, myš. Hoši, mě studená teďka. takže já se to pěkně neužiju. A tady jsou třeba, jo. Takže Plants vs Zombie hry, kámo. Plete se mi trošku jazyk. Plants vs Zombie. Plants vs Zombie hry vypadají nějak takhle. Já si to nejvíc populární. Takže ty tohle. Ale tam není nápis Plants vs Zombie. Tohle je Plants Evolution a je to něco z Plants vs Zombie, takže to si zahrajeme. Hrajeme za koho? Píšu to možná? Já počkej, já jste nějakou toho speciálu, že jo? Už budu natáčet nějakých 20 minutek, takže jako mně to nepřijde, až si píp. Měl bych tohle. Ne. Musím mít to dostatečnou rovnováhu. Ještě něco navíc potřebuje. Pak se samozřejmě ještě podíváme na můj album, no já to musím držet, no tak. Počkejte chvilku, no já to zatím se ozvu, až to udělám, tak zatím mám. Konečně jsem našel to, co potřebuju. Já to takhle můžu teďka udělat. No není možný.
Normálně se mi to povedlo. Takhle. Takhle? Dobrý? Jo, tak jo. Coffee Beans, co to je, sakra? Já si musím vzít sluchátka, jo? Jen tak. OK, má to nějaký zvuky samozřejmě. Já vůbec nevím, o co se tady jedná, takže... Jo, hrajeme za tu Puffshroom, že jo? Co je tady to? Au, to bolí, tohle to bolí. Co je tohle? Víš, jde na to dostatečně? Asi jo, já nevím. Tohle se mi bude hodit. A ten Crown Box bych to... Co to? Co? Jo, to je ta malá houbička. Kde je? A teďka mám tady nějaká... Za 10 minut, tak já nevím. Co to je? Inventory. Pets. A kolik zjistím, kolik mám vinu? Kolik zjistím, že kolik mám životu? Absolutně nevím, jak mi to otevírá, ale mě to nevadí. Konečně dávám nějaký dostatečný damage na to. A kde zjistím, kolik mám? Aha, tohle dám pryč. Stejně nevím. Jo, tady 7,5 vinu. Nice. Jako 7,5 vinu. Jak to myslej? Ale zničil jsem tohle. Můžu si koupit další vajíčko. A tohle to můžeme... Takže tohle to můžeme opakovat do nekonečna. Já totiž tohle musím jenom zničit, to je všechno. Jo, tady je, prostě 14 za 200. Takže já nevím, jestli mám zničit 200 věcí, anebo jestli mám zničit věc, která má 200 životů. Ne, 200 věcí nemusím zabíjet. Počkej, já to nechápu. Tak pojď, tohle bude boss fight. Zabij ho. Natočím? Když jsem se celou dobu netočil, tak se zabiju. Já nevím, jestli jsem... Napište F pro mě, že nevím, jestli jsem točil. No spíš já nemám komentáře, promiňte. Nebo mám? Já nevím. Ale já si tady samozřejmě vyzvednu nějaký gift. 35 vinů. A ten jsem ček... Co to je tohle? Mám hrát aspoň 5 minut a mám se joinu do skupiny. No nebudu asi. Fakt nebudu. Škoda. Štěstí mi nepřeje. Ještě jedno. Sakra, hnusná kočka. Neba. Proč mám 35? Proč mám pořád 35? No, mě to nevadí, já budu otevírat. Kolik mám teďka? 25, ale až teďka si to začalo. Nice. Štěstí mi dopřálo. Nice. Kámo, 25 už to ubírá? To je hodně. Píšu trénovej.
Takže teďka si píšu, co mi chce říct. Kolik dávám minus. Na jeden hit. Kolik ti budou upírat? 50. Reálně. Jako kdyby tady nebyl ten zombík. Kdyby byl jenom maličkou chvilku ten zombík tady. Kolik to ubírá? Ne, promiň. Já si musím nalevlit. Jaký jsem krásný, píšu to. Normálně by mě mohli přesunout do krásný kitky. Ale, co to je? Tohle ope. Kolik teďka dávám? 73? To by se mohlo stihnout. Ještě jeden. Oba jsme se zabili. Jaký gifty? No, teď nechci. Nazdar. Trošku 1000 sluníček, jo. Co? Nedává to smysl. Jako. Je pak. Joha. Ale to je 0,90%. Doufám, že mě aspoň padne. Aspoň tahle. Aspoň ten zelený. A teďka úplně, že bych soutěžil o život. Hodně těžký to ale je. Už se mi healujou životy. Nazdar. Nazdar. To přelápil si ráno, tak to je málo, ale. Já už mám 45. Prosím, mě legendárka. Prosím, legendárka. 1, 2, 3. Yes, je tam aspoň tohle. Nice. A má 2,25. Opa. Došlo se bojím, ale. Kolik mi ubere? A teprve teďka mi ubral. Bom. Jak dlouho natáčím? Už 28, kámo, už mám končit. Co točí? A dobrý. Nějak ty hry jsou dobrý, ale já bych je asi nehrál až do půlnoci, ale je to docela dobrá hra. Jako fakt. Musím moc znát. Je to dobrý. Je to na relax třeba. Ne, to je počet vydělaných coinů a pak můžu. Tak zatím. Ahoj, nazdar.